Ahoj kamarádi, zdravím ze svých, v uvozovkách, ze svých legendárních kozích dolů, ke kterým už jsem několikrát putoval, ale ne vždycky to úplně dopadlo. Poprvé jsem přes ně putoval na takový vandr k Ulíkovský hoře, ale jelikož tehdy bylo docela blátivo, tak se tam vůbec přes ně nedalo dostat. Myslel jsem si, jak si to tam tudy pěkně zkrátím, ale naopak to dopadlo tak, že jsem se potom musel vrátit dom, protože jsem tam tak zapadl a byl jsem tak zmazaný, že jsem si ani nedovedl představit, že bych takhle jako vlez nějak úplně do spacáku, no. Takže to bylo tehdy takový první putování, jen tak na vandr přes kozí doly, který úplně nedopadlo. Jsem trošku zadejchaný na tom čerstvém vzduchu. Po druhý jsem šel za potokem a cestou se prostě strhla taková chumelenice, že jsem to taky musel zapíchnout dřív. Po třetí jsem tam šel a z toho jste určitě viděli video pod názvem Kozí doly. Tak třeba jste tohle video viděli taky. A teď se sem vypravuju v podstatě po čtvrtý, protože když jsem tu natáčel posledně, tak úplně se nedalo dostat kvůli mokřadům, blátivým cestám k určitýmu rozvětvení, který by tady mělo být, toho potoku. Takže já se, nebo si to aspoň myslím posledně, že jsem šel po tom levým přítoku a teď se dneska pokusím najít ten pravý přítok a zkusím jít po tom pravým přítoku. Takže absolutně nevím, co uvidím, jestli něco uvidím, jestli nějaký ten pravý přítok opravdu najdu. Vypravil jsem se sem ještě, když mrzne, protože za pár dní, nebo možná už pozítří, by měla přijít obleva, na Vánoce hlásí 10 stupňů nad nulou. Jo, takže potom už by to sem zase nešlo, sem se dá nejlíp dostat jedině, když mrzne. Propadnu se, nebo nepropadnu. Ty vole, to není dobrý. Ty krásko. Hej, tady je to.
měl být. U toho druhého rozvětvení. Posledně myslím, že jsem tu tím dronem natáčel to první. A okrajově i to druhý. Ten soutok, kde se vlastně tu ty dvě ramena zbíhají, asi natáčet nebudu. Protože už jenom se sem prodrat a doufat, že se někde neprobožím, bylo celkem umění. Ještě to tadyhle zkusím nějak jako přeskočit, abych se líp dostal tle na tu druhou stranu. Jsem tu na té druhé straně. To je cestička zase. Ale je to tu krásný. Neprostupný, krásný. Tak jsem se tu ocit na takovém paloučku. Nemůžu se zase k tomu potoku pořádně dostat, musel jsem to trošku obejít. Tak ta Rokle je opravdu tajnůstkářka. Ten potok mi nechce okázat. Pořádně. Tak jdem dál ještě kousek. A do prdele. Tady máme nějakou skrytou
Skrytej potok, ještě další rozvětvení. Musím nějak zkusit přeskákat. Hop, hop. Tak. Krásný je to tu dneska. Náročný, ale krásný. Tak tady je místo, kde se potok ještě jednou rozvětvuje. Možná, že už to bude opravdu poslední místo, odkud potok natočím, protože tuto rozvětvení tady se ztrácí pod sněhem, v roklince, pod dřívím a porostem a dál do kopce. Zkusím jít ještě po tutom kousek vydatnějším a uvidím, kam mě to dovede. Tak se mi ještě daří jít po břehu potoka proti proudu. Myslím si, že bych se mohl už blížit k cíli, protože tady už tuto poslední rozvětvení. Myslím si, že budu za chvíli venku z lesa, na nějakým poli, tak možná, že tohle už je opravdu poslední záběr na potok. Uvidíme. Miki Straka z YouTube kanálu Mikiho rozumí jednou v jednom ze svých videí hodil zmínku o mým YouTube kanálu. Dodával tam, že ty místa kolikrát opravdu patří jenom tý divoký zvěři při tu těch potůčkách a podobně. A už kojvoči. A myslím si teda, že dneska to platí rozhodně dvojnásob. Protože dneska to je opravdu buď prodírání se hlubokým sněhem, anebo porostem. Smíkám tu sebou. A teď kudy? Nevím, jestli se mi to tady podaří přehopnout. Asi podařilo. Jestli se neprobožím zase jinde. A vypadá to, že jsme v cíli. Tady jedna kroklinka končí. Je tu taková mokřada a můžu to rozhodně považovat za takovej pramen. Támhle nám to ještě krásně teče, je vidět. A tady už je takový velký prameniště. No tak paráda. Tak konečně se mi zase jednou potok a prameny nestrácejí někde v polích. Ale dočkal jsem se takovýho krásnýho pramenu. Tak super. Podařilo se mi přejít přes Kozí doly. Takový neprostupný roklinky. Teď je na ně právě záběr. Jsem moc rád, že jsem našel to druhý rozvětvení potoku a v podstatě i jeho pramen, možná jeden z pramenů, protože toho rozvětvení tam potom bylo víc. Tak já vám odsud popřeju krásný Vánoce, šťastný nový rok. A určitě se potom zase uvidíme. Tak ahoj.